Kaylin. Ahoj, těší tě. A je to, a asi si ještě odskočím na to. Dobře. Já taky. Půjdeme najít naše místo. Dobře. Dobře, tak jo. No, je to trochu divný, že jo? Jo? No víš, my jsme s Rachel spolu chodili. Ale to jsem nevěděl. Aha. A tak to je teprve divný. Myslím. Takže kam to máme? Myslím, že je to tady. Jo, aha. Jo. Promiňte, omlouvám se, ale zřejmě sedíte na našich místech. Ne, to asi ne. Můžem se podívat na lístky? Ještě. Ano, tady je D13 a tohle je bohužel... Aha, já myslel... Jo, tak vy jste si myslel, ale zřejmě jste nic nevymyslel, vy idiote! Jste snad debilní nebo co? Tady je D13, rozumíte? Kolem vás jsou jen sudý čísla, to je tak těžký pochopit! Ne, ale uvaděč nám řekl, No, že... tak to ten uvaděč měl určitě pravdu, když prošel školení! Vypadněte! Dobré! Nechceš na kraj? Ne, to je dobrý. Hele, já jsem ti nechtěl nic říkat, ale... Rachel, myslím si, že by se s Tomem neměla scházet. Vážně? Jo, ten chlap je cholerik, je fakticky nemocnej a měla by ses mu asi vyhejbat. A nebylo by lepší, kdybych se vyhejbala všem chlapům? Ne, nejde jen o to, že žárlím. Teda to ne, já nežárlím, vážně, ale... Ten kluk vybuchuje, každý ho seřve, jako ten pár, co seděl na našich místech. Jo, a na konci představení si stoupnul, jo? A začal takhle plácat rukama. No dobře, jak chcete. Když mi nevěříte, je to jen vaše... Prosím. Nikdo mi nevěří, jsem jim k smíchu, jen k smíchu. No, pozor! Ne, promiň to mi. Co je v tom kelímku? Co je v tom kelímku? Je tam jen káva. Ledová káva? Řekni, že ledová. Je horká. Horký kafe! Ty idiote! Tak ty na mě budeš lejt horký kafe? Velký, tupý, debilní hovado s přiblblým načesaným hárem. Co? Co? Ha? Jak to vůbec napadlo? Co se vám nejvíc líbí na létě? Že se dá koupat. A taky, že je dlouho světlo. Jo. Ahoj. Tomi, pověz, co se tobě nejvíc líbí na létě? Nevím, asi vůně čerstvě posekané trávy. Jo, to je ale vůně. Sakra. Rossi, nemohl bys toho nechat? Už jsi s tím trapnej. Vůbec nechápu, že mi nikdo nevěří. Já ti věřím. Ty mi věříš? Jasně, ale jí jsem taky věřila, když říkala, že jsem na řadě. Ahoj. Nazdárek, ty škvrně. Jak se máme, chlupáčku? Fuj. Hnus! Idiote! Ty blbej malej žlutej opelichanče! Koukni se na mě, ty podělaný kuře, odporný blbý stvoření! Jak to, že jste ještě nevymřeli? Pak, co tady kvákáš? Ty blbej kačere Donalde! Odstup od ty kachny. Pardon, ty opelichanče. Pardon, že jsi mi nadělal do ruky. A mezi náma je konec, Rachel. Konec! Joey,